Vernisáž výstavy obrazů pohádkových postaviček Vítězslavy Klimtové se konala minulý týden v Maltéském sále Strakonického hradu. Současně byla v sále u Kata zahájena výstava Skřítku z dílny této grafičky, spisovatelky a ilustrátorky. Expozice nazvaná Potulná pohádková země je předzvěstí letošních skupových Strakonic. Vítězslava Klimtová, která na rozdíl od nás ostatních dospělých nezapomněla na dětský svět, ve kterém žijí skřítkové, víly, elfové a další pohádkové bytosti, zapůjčila svůj potulný pohádkový svět na jeden měsíc do Strakonic. Tvorbu známé ilustrátorky, spisovatelky a grafičky přiblížila ředitelka Městského kulturního střediska Eva Treslerová. Zakládá celou svoji tvorbu na lásce, na pohodě a její motto je, že svět je dobrý. A všichni jsou dobří, takže v tom duchu ona i vytváří ty své postavičky. Tak jsme si řekli, že by neškodilo, kdyby děti měly nějakou poetickou výstavu. Při vernisáži v prostorách Maltéského sálu 2. března vystoupily děti z mateřského centra Beruška. Tam je až do 29. března k vidění výstava obrazů pohádkových bytostí. Po krátké besídce se pak návštěvníci akce přesunuli o patro níž do sálu u Kata. Tam už byla pro nejmenší a jejich rodiče přichystána nefalšovaná pohádková zem. A který ze skřítku jim učaroval nejvíce? Ten dědesek s tou lampou. Městské kulturní středisko pojalo výstavu Vítězslavy Klimtové jako předzvěst letošního 47. ročníku skupových Strakonic. Ty opět zahrnují část profesionální a pak také amatérskou s postupem na loutkářskou Chrudim. Přehlídku zahajuje divadlo Piškot s představením dobrodružství prince Světlomila v 8 hodin 30 minut a v 10 hodin ve čtvrtek 22. března v Rytířském sále Strakonického hradu. Další loutková představení pokračují až do neděle 25. dubna a odehrávat se budou v Domě kultury v Rytířském sále a ta amatérská pak v kulturním zařízení u Mravenčí skály. Já bych si nedovolila vypíchnout některé představení, protože se domnívám, že jsou vybrána samá krásná představení. Program je na webových stránkách a už budou venku plakáty.